Já jsem nikdy neměla problémy s postavou a jelikož do svých 21 let jsem mohla jíst čokolády, byla jsem vyhublá vyloženě. A pak mi byl daný hormonální léčba, při které já jsem nabrala za půl roku 15 kg, zvětšily se mi prsa o 3 čísla a pro člověka si myslím, že je hrozně těžké se s tímhletím srovnat. Klinika Medicom je jedna z těch věcí, která mi pomohla trošku přirozeně a zdravě vytvarovat postavu a ukázat ženám, že není úplně dobré jít do nějakých drastických diet a buď extrémního cvičení nebo necvičení, ale že jsou určité formy, jak tu svoji postavu jako krásně a zdravě sformovat. První návštěva pro mě byla konzultace se paní specialistkou, která se vlastně kouká na mé tělo, řekla, co je OK, co by změnila. Udělali jsme InBody a měření, kde mě teda vyšlo, že mám překvapivě velmi pomalý metabolický věk, nebo špatný metabolický věk ve věku 40 let, což byl pro mě docela šok a říkala jsem si, tak s tím je třeba něco dělat. Ta přístrojová ošetření jsou pro mě takový doplněk, jak zdravě vytvarovat svoji postavu, včetně jídla, nějakého srovnání hormonů, plus si myslím, že ty přístroje dokážou pomoct s nějakýma určitýma třeba partiema problémovýma, které je obecně pro lidi například těžké schodit už jen díky genetice nebo dalším věcem. Vidím na sobě hubnutí nejen v těch léčených partiích, ale i vlastně na celkovém těle a hlavně mi to pomohlo určitě s myslí a s nějakým zdravým nastavením mého životního stylu.